No. Tak. Ukážeme tváře. Aby byly vidět ty tváře, víš, tady. Tak. Trošku profil. Kisíček, kisí. Kisí. Tak teďka jdi kousíček dál a já ukážu. Kisí, kisí. Kisík. Tělo ukazuju, víš? A dílko ocasu ukážu. No. Kisí. Kisíček. Kisíček. Tak jo, dáš bříško. Dáš. Dáš bříško. Když tak to pauzní.